Takže dobrý večer, kdo tu brečel, dámy a pánové. Je tady zase FIFA Clown. Dneska máme 25. ledna 2024. Právě je půl druhý ráno. A já jsem až doteďka od streamu grindil ligovky, protože jsem prostě chtěl zkusit dodělat toho besta. Vy víte, že jsem měl na začátku nějakých 60 000 coinů, že jo? Dal jsem to do toho všechno, grindil jsem a mně se ten best fakt podařil postavit. Mám ho. Bohužel mě v klubu nezbylo vůbec nic. Vůbec žádný folder, vůbec žádný coiny. A tak jsem pokvixeloval, já jsem si říkal, co budu dělat zítra, že jo? Co budu dělat zítra, za co budu stavět baričky, vychází full toty, že jo, zítra. Tak jsem pokvixeloval nějaký kopačáky, pokvixeloval jsem nějaký dresy, dal jsem dohromady 15 000 coinů a řekl jsem, že to dám všechno do jednoho draftu, že jo, prostě vyhraju a z toho draftu si vydělám prachy, abych mohl zase grandit zítra ligovky a mohl postavit co nejvíc peku, protože už máme teda, už pár toty jsme pochytali, ale pořád nám chybí nějaká ta ikona. A já prostě musím chytit to ty ikonu, že jo. Takže dal jsem si draft, ten draft byl teda hrozně hard, hlavně v finále. Ale my jsme nakonec teda vyhráli. Po zápasech 1-0, 7-3, 4-2 a 5-4 ve finále jsme teda vyhráli draft. A my si jdeme vzít ty odměny. A já si myslím, že vydělám moc peněz teďka. Protože prostě osud chce, abych chytil nějaký dobrý karty ještě. Osud chce, abych vám natočil prostě dobrý content, takže já potřebuji nějaký coiny. Všechno, co vydělám, dám do ligovek a budu grindit dál. Tak, odměny teda jsou nic moc, ale já si myslím, že to je úplně jedno prostě. Pokud osud chce, aby mě padla toty, tak mě padne i z 5kpku nebo 25kpku. Na to, že to jsou odměny za vítězství v draftu, tak je to hrůza. Já jsem dneska na streamu říkal, že ty 25kpky jsou snad nejhorší peky, které jsou, jo. Takže jdeme na to. 5kpek číslo 1. Kámo, teď vám ukážu, jak se vydělává z 25kpku, jo. Jak padá toty z 25kpku. Tak, jakákoliv toty karta, ono by mě možná stačilo tady z těchto balíčků i inform, už nad tím přemýšlím, ale aspoň něco, že jo. Hele, minimálně budu mít nějaký zlatý karty, takže z toho udělám z toho nějaký 2x81, zítra máme odměny z divizí, mi se nakonec dneska podařilo postoupit do třetí divize, takže to mám trošku lepší odměny než minule. Tak, co máme tady, kámo? Tady máme Pereiru. Ne, to není Pereira, nevadí, to jsou 5kpky zatím, tak ale nás teďka čeká to hlavní. Nás čekají dva brutálně našlapaný 25kpky. Bývaly doby tak 3 roky zpátky, kdy se z těchto balíčků dala chytit i dobrá karta. Teď už to sice neplatí, ale já tomu prostě věřím, protože já to cítím. To je osud, kámo, to je osud. Zítra je full toty a já nemám za co stavit SBCčka, takže jdeme na to. První 25kpek. Tam je Portugalsko, LKčko. To bohužel nic není. Gonçalves si myslím, že jo. Tak pojď, kámo, už se nemůžu dočkat, až tam uvidím tu modrou z 25kpku. Tak, jdeme na to, pánové. Dámy a pánové, včera jsem řekl, že v peku následujícím padne to ty. Tak já to zkusím ještě jednou, kámo. Dámy a pánové, poslední pek před koncem sezóny. V obyčejný 25kpek, který mě ale změní život. Jdeme se na to podívat. Lewandowský, kámo, aspoň. Chule, to je parádička, aspoň něco, hej, já si myslím, že dobrý, ne. Leva bude stát, hele, 90, to musí stát minimálně 50 litrů, tyjo, minimálně 50 litrů. Což znamená, že my jsme ten profit udělali z draftu, což se mi už dlouho nepodařilo. 60 tisíc, nádhera, takže uvidíte, 55, OK. A to je pěkný, takže máme na další 4 drafty, let's go, kámo. Mějte se krásně, dobrou noc a uvidíme se zítra večer na streamu. Chago.